Uhuhu! Pome, Markus, tady! Vítám všetky na televážné zóně! A zároveň pre-party na Trends Weekend! A také zdravím hráči ze Slovenska, vítám Malík! Zdravím vás do Česka! Jdeme to tu rozjebať! Uhuhu! Se do tele, tělevalek! Uhuhu! A Čermí z... Pranek! Bum, bum! Uhuhu! Dáme hru. Zdravím a pozdravuji banánem. Nazdar, baráne. A pil si už mrtvej. A je, tohle píč už zlohodený. Už mrtvej. No. A pil si. Lol, píč. Chvala. Tak, už je půl. Ty to chceš vrátit za ten minulý víkend, čo? To ubíraj. Už to jede. Preparty na ten víkend. Hermány a Německo. Frankfurt. Jedeš, jedeš, jedeš. Je tady premiéra tohohle malíka. Tu to máme, jako zdravil, panáník. Jak trénoval, jak říkal do videa, zdravil mě pudla. Uvidíme, co předvede tento slovenský borec. Zdraví mají zároveň Liška a Jakob, kteří se podívají na tuhle show. O, na lékařinčku, že by zkusil, umí s lanem. Oh, wow. Sám koho zabije tenhle tak. Ty vole. Tak až tolik borovičky nemá v sobě, nevíte. Mě kolik si kolik, ale jo. Tam i krabice možná ho zláká, víš. Pouší bednu, že by Armageddon. Nebo Donkey. Donkey, ty vole, to by bylo maso. Kdyby to teď. Oh, tak to bude mrda. Oh. Tak tam bude už díra, to mrne tam dolů hned. Hnedka, aleluja, kdyby bombil. Woo! Oh. A jo, tak ty to trefí, no. Aragorn. Něco ubrá krep. Zabil mě to. Oh, vystavaš. Co to jsem ještě odjebal seba do piči. Vystavaš si se rozbil. No. Musíš reklamovat. Vystavaš reklamat se. Ale když jsem viděl, že se všichni schovají za sebe, jak jich hodně, tak... Opavský ďábel. A hero si. Tak, ty to tady rozmrdám, ty vole, tu vlajku. Dneska máme co? Slovensko, Praha, Bylina, Bylina, Opava a Litovel ještě, Šimon. Jebe. Vlastně, Bylina, Praha, ty vole, tak to ustý, ve. A kde Florian? Končil taky slavě do piči. Jsme mezinárodní úplně. Mezinárodní dneska, vítám vás na mezinárodní international. Bratislava, Opava, Litovel, Bylina, Praha a ještě Ostrava tam tak je? No. Počkej. Florian. Já jsem jako pražský Ostravák, já jsem jako... No jasně, jasně, ale když to řekneš od zhora, hele, já ty, já nás šest, hele, já jsem... Ty vole, ten pana, čo ti jeme? Nemůže ven? Ty jo, Šimon, ty jo, dívej, dívej! Joj! Kurva, už se to sype. Kde? Aj, pistol ustřelená, píčo, jsi stupid! Kuku, ty jsi ještě jednou budlo, on schytal najvát. Já jsem ještě nehrál, ty vole, už jsem píči. A on si píči. Lol, už jsi v pochvě. Ty se dostaneš na ťah. To je jedno, tak si můžu otočit. No, to ještě, tým, to, je, to ještě nic jako neznamená. Karel Gott, Kaja. Ty vole. A zase první experience, jak on to dělá, tento borec. Eren, to je šestý ten start. A no, on, potom... on se vždycky dostává náhodu, ale Florian víme. To není náhoda. Baran dolů? Už to letí. Lol, už to bude voda. Lol. Už to letí. Ping, ping, ping. Jezus. Tak brdy. Já jsem myslel, že jste přiřadili jistot. Já dítat do vody a všichni budou padat česky. Já jsem vol Aragorn, mrtvý. To je piti. Aragorn udělá díru a... Já jsem mrtvý, že? My se vyřadí, no. Ale čurup, ale už je tam to vrátí. Chceme voda, no. Dvě gíry. Koko, podle, ty se dobré dostal na pičo teraz, no ani se nehral ještě. Aký... No, to pomeň, podobně, to! Teď, no. Odplata. Teď uvidíme mistra Vatci. Tohle bude harmonie, to bude úplně... Lol, harmonie, lol. Harmonie, no tak to má daleko od harmonie, spíš holokaust, ty vole. Tohle bude balet ve Wormsech. Pane, to předvede. Aspoň, že, Marku, aspoň, že to šlo na poslední chvíli, protože už myslel, že to nepůjde. No tak já jsem myslel, že to nepůjde. No, to tam brne tam ty, jo. Tak to bude masakr. Ty vole, to... Ty vole, lol. Dobrá bomba, svině bomba. Nahoře chci, no, Armin van Buuren. 6 červů v piči, jo, 5, 6 červů. A ještě si hodil toho dalšího, Nedveda, Honzu.
A jiné dvě. Dobrý. Čermi zvere nahle. Se to otáčí jako... Na diskotéce. Oho, šikon. Se to otáčí na diskotéce. Všechno stáčí hit, to ví. Jak to bylo? Je to fajn nový. Kouř, no. A pojďte, a je roztáčí. Co ví, otečí on. To je to drsný borec, který má vlka doma. Vlka se žene děcka na večeři. Ten vlk, ty děcka jedno, ty dcerky jednou roztrhá a rozšápe. To splete s dílem, vole. maso jako maso, ne? Lol. Masox. Já bych věděl, co udělat, ale nebudu reagit, víme. Co robíš? Já už mám jako... Nevychádza se, máme... Tam brdá haleluju asi. To se dostane ven, ale. Pičo. To je hrát, pičo. Pudlo, jak prdí, padá hvězda. Padá hvězda, pudlo, pičo. No těž. Pudlo, mimo hru už. Třeba taková strana nevím, vy jste na mě. Vy jste vyřadili, vole, no. Já už je lituju, já už je nechám. Já jsem Beran schovaný, takže myslím, že Beran. Tam by neměl jako umřít, to je jedno ještě, jako. Já tam Beranovi šoupnu haleluju a hned se nebežky vyjdu už, jako. Kolikrát se ten pocenil a se to otočil. No tak jako Dead Match to ona hodila mě. Ooo, mládek. No, to je pojď. Ajajajajaj, no. No proč jsi se odlítli, já jsem to nevěděl. No. Nic moc tak. No. Já jsem myslel, že odlítnou od tý zdi, víš to. Natřeli. Ventilátor, lol. Jo, tu to bude jatka. Ten. Jak to říká Rádio, že musím potom enter stlačit prvý, že? Lano, zbraň. Ano, vybereš si zbraň a enter mi schazuješ. A že nemyslíš na bana nebo haleluju? O, haušáže. Lol, steroidy, ou. To bude bolet. No to hodil. Já jsem s Angela včera jsem kreval ty steroidy, ten prank. Když máš když pětku na numerický klávesnici, pětku, teda na tý, na tý, na už. Oh. On to hodil, on sám sebe zabije. Rychle utrč někdo. LOL, tak dám ventilátor. Tam už byl můj, ale málo životu, to mi nevadí, no. Tam jenom málo životu. Wow, steroidy málo pro vody. To byl málo životu, to je jedno. Buk! To je síla. Tam jsou další dva, ty ne. Jak jsi všichni vedle sebe, tak nevíš, že tam jsou další. Tak máš svého. Ne, tak zakrývaj ty ostatní, no, aspoň, že se... To chtělo nějakou aloe hodit dole. Jako, no. Dobré. Ho rozmrdám, ale asi pálenku nechám, ten je... Vere Čermis, no. To bude asi nějak kaluja. Hovno? Oooo! Oh. Tak, hovno! Jde, už je utéct! Aj! Yes. Jak bungee. Jebl to? No jasno, to bude tak... Aj, prežiješ! Vajíca! Ale dole sa to, dole budu... Nie, kudy, ty vole, zabij všetky! Další čerpičky! Dole budu ja... Nebyla voda! Ne, prežiješ! Som sa lakl, mám kundy. Bolo štěstí. Pro mě. Já ještě budu hrát Berana, myslím. Jo, Berany Boots? Že bys ho taká zabil? Berany. Oh, jde ho zabít? Tam se nerojde, ale... Musím ovečka hodit. Ovečka, prešla by tam ovce? Alebo něčo? Červis. Florian se bojí tebe, má respekt ze skútera. Ale při to přežiju asi, uvidíme, no. Lo, ještě žiju, no. Jebe. Hlavní Červis. Yes, už jedu. Vypadnu z toho, vole. Jedu. Beran. Já se nedostal ven z toho, ale. To nejde. Nejde, do hajzlu to nejde, vole, počkej. Lol, uvězněn? Nejde, no musím hodit, to nejde. Uvězněn, no. Lol, dobře, nejde. Lol, hovno spadlo. Prejdu co. To jeden. Nešlo zilat, on nemohl pohodnout. Ho spláchnu to do hajzlu. Ho do pičí. Spláchnu, no. Nešlo nic zilat, no. Pascal, no.
Ty kokos, toto bude úplne mrtký teraz. A napravo je hodně experience, když vám tam hodně čtete. Hlavu, hlavu rozvalenou ten, ten člověk. Šimon? Šimon Pánev a Robin Rameno. Jedním to doleva alebo doprava? To je otázka. No. Po tebou je hodně červu, vidím. Pod, pod Šimonem. A to je jedna, na levé, na pravé, strašadí je dost, no. Hodí, kde chce. O lol, haleluja, dolů. Rozhodl se dolů. Tuším, tam bude veľká jama dole. Tam je gíra, ale hlavne. LOL, tam je voda, LOL! Ja som vekej, že som dve gíra, nemluvil som, nechci ragiť. Čo ty tež myslel, ale? To tam to nic? No. A je to buchne na dne. A je ja? LOL! Propadlo to. Propadl smrt červu, to by všetný, no? Kdo je Čermis? Čermis je tak kdo dělá, že? Nebo jede. Červi, nič zle nerob. Karol Koči by byl další oběť. Mina, nebo co chcú udělat? No, že tam stačí mina, bar z čoho dole. Je utopí. Palenka, to bude hodně z energie. Nebo ještě má halu, možná nevíme. No. On vypadne možná, když se tam zabije. Malý no, konč. No, tam mám dole one. Tuším, že odbyt dvoch, no. To už konec tebou, si Čermis potopí. A tam je mne minúta jedno, to tam, to tam padne celé dole, do vody. A už dochádza čas Čermisovi. Se slitovala. Nebude popravovať pálenku. Radšej vypije. Kam, on to dal tak, aby... Vypije. A ja dám to dále. A žije ešte ale, no. Ešte tam mám asi to, či aj, ne? No už sme poslední oba dva, ty vole. Yes, sir. Jo, ještě má jebat, ty vole. Jebej. Co tu máme všetko ještě? Ty vole, dobré toto je ono. Rozjebané už všetko. To je jeden. Tuto dole musíme to jednout. Za chvíli se už půjde jenom po jednom červu jako zabije, no a za chvíli se už začne taktizovat. No, to jasně, to se nebude už bum bum, ale přemýšlení. Už bude taktizace. No, už ještě. Nepadlo to dole, nevadí. Lol, dál takhle. To a tak hej, má zemřel. Lol, zpátky, mazej dolů. Beran, mazej dolů. A sam týt. No dopadli teraz pudlo v tejto hre do piči. Ešte žijú, ale to sa môže zvrátiť ešte klidne. No. To je proste ten, to je ako ona hodí ten meč. To musí pochvit. Idem si po teba. A my roz. Akundy, tam ste 4. Kevin, 2 zelený, 1 žlutý, 1... 3 tam sú. Padovičkovej. 4 dohromady, už jen 3. 2 zelený, 1 žlutý a 1 světlomodrý. Na tom zkusíme něco udělat potom, no. Virgiči! Vždycky post. Ještě najde něco. Tam se nedá dostat, tyba, tam to je stekle. Stekle? Stekle. Stekle. Steklý pes, pudlo. No jo. Malej, ale stekle. Nezvládne. Takže popravil svoje. Se udělá opasný. Ovce do prdele? Ovce do prdele se nevyjde hlavně. Ohohoho, sundal ho. Tak vede, že? Tak půjdu po něm, aby neměl pak náskok. Už tak ale vede, ale. Ty svině. Yes, sir. Jsem chtěl tam tu lékárničku a tam to nejde to lano. Viděl jsi, co se stalo s mládem, já jsem nemohl prostě tam. Nemohl propadnout. Ty bys to dokázal, ale lepší lidi zelené bys tam dokázal dát, no ale... LOL. Lítost očí? Lítost. Jsi trefil někoho vedle, ne? V další mapě, vidím počítači. A včera zahrál tak dobře, ne? Nebo předevčíře, nebo když jsme to hráli, že? Skutře. Přesně. Lol, tak tam to jsou asi... dva zelený, co? To asi kundy jdou do vody, no. Nebo, tam je řetěze kundy a jdem si pro teba, tam je. A tam je lékárny, no. Dvě, může vzít. No jasně, jde nakupovat. Jde nakupovat.
Luka, 75 života je dost, co máte na stole. No a jestli tu druhou, tak už nebude... No, to je 75. Už bude třeba třeký, že? Už bude nahoru, že tam ty dvě nakladnešky. No jedna má 75, no. Dost a, dostala. A tohle třeba já neumím, to co skutečně si mladem dělá, no, jako, abych se tam tak dostal. Nejdeální, vole. Že by ani on nedokázal? O, už ho má. Ještě jedna tam, já to už neskýjá, no. Já už jen co udělá. LOL, buk? Je mrtký. LOL. Tady ještě. No a teď vám tam dejte to pojasnit. To bude také dírečka. Teď vám tam udělá dírku a utopíte se úplně. LOL, tak já půjdu na poslední místo, tak LOL. Ne, ty vole, nespadlí. To bylo málo, kurva, jak yes. Aha, no, štěstí. Tak. Štěstí, já jsem díru do vody, ale ještě byste všichni tři. Kde vykečen buk přináší smůlu nejenom mě. No. No, jako, já myslím, že to už stačí, ty vole. Bůh nesmrtelný. Bůh no, nesmrtelný. Bůh zhozen, ne, ale... To není Bůh, ale to je sekvoj, sekvoj, ty žijou nejdýl. A, jde obočka. Dobře jsi to vyrovnal, ale teď tamto. No, ale karničky bylo. Já bych, no, bys byl pas bez fačku. Bůčí? Oj, jo. Zvučel, no. To je červený stevchýlík ke konci. To je drsná bitva, no. Solid Stone. Ty tam máš tu lékárničku, ty pičus. No, ty to máš u sebe, že? To jasne. Víme, že... Že by tady nějaký dvojitý damage? Co by na to? Upevní svoje první místo. Kdyby byl, tak... Tak to by jo. Radši double time, mate. Není. Tam došáno asi, ale... Nedošáno, nechci tam. Pojď si odpalit nitru. Ne, já tady udělám další zajebaný tak. LOL, jak se obmotal. Ne. Potom pořeší Šimon, potom pošli hned to video, no, co, odkaz. To, co bylo mi ještě bylo předešlé. Na ty hero si myslíš? Ne, a i na vodom si, co bylo minule točili. A je to piče. LOL, obmotal se. Jebat. Ale hleky, tam kdy dva. Teď si. Zabíjí někoho ještě. Pochvu. Tam budu jatky, jasné. Jebat. Ještě? Ohoj, LOL. Medvěd. A kam dít? I am D. Požaluješ? Jdeš, Marku. Ještě, ještě tady žije. Bukim, že? Hleš. Malík, no. Nebo že by dorazil Lavrona? Co chce, no. Lavno, volí. Buď mě nebo tebe, nebo jiný tah. No, já mám dost energie. Já bych viděl, jak je vykončil, já nebudu reagit třeba chci jít pomit, že? Nebo pojít pomit, no. Já se rozhodnul sám, no. Já bych je vykončil, tak kdyby. Já bych lítost, asi bych je nechal. Lítost, lol. A pak bych nezabil, že? No. Ty jsi mě zabil ty nule, možná zabil za to. Ty jsi pomyšel? Já jsem to jako nejvíc. Možná nebude lítost, že jsme to chtěl zabít. Lítost jako debakl Heroes. Lol, single pet, to bylo 50 ptáků, kdy tam rozšlehalo ty monky. Mají hodně toho těch jednotek, to nejde nic dělat. Na menší mafy. Dobré. Všecky, ty zmrtli. Lol. Fakt zabil. Konec. Udržel. Ty vole, mě fakt zabil. Teďka ta cigánka, no. No, to je zlé, mě fakt zabil. Jako zhodil červem, no. Tam to právě nakope, no. Ty bajem. Co udělám, ale... Je to napínavé. Jak trenky, no. Co to bude? Myší na strategii. No takhle? Já by měla stačit. Teď si prdne. Asi jo, no, ale... No, trošku poletě do vodičky.
zle. Tak som, drž sa. Tak sa, máš za svoje. Máš za svoje. Bobek. Kedy tu je zrýchla smrť? Jak to máte nastavené? Cože? Na hodinu. Na hodinu, my nechceme ako možno. Máš čas v rohu. Ale niekedy rýchlu smrť, či ani ne? Co? Už to niekedy, ale to rýchlu smrť, keď ste hrali takto spolu. No, mi to bolo nastavené kedysi, no. To bolo 20 minút. No, jenže, já vím, že když nás je hodně a je větší mapa, jako není hned voda, tak hned to bylo za chvilku píšce. To bylo za chvilku píče šeci, ne? Jsme hráli hodinu a půl jsme hráli, než jsme se povraždili. Nepší po s tím bekem na těch kostičkách, ty, jak jsme se tam pošoupali po kouskách. Hej. Toto bude nějaký airstrike. Bude něco, no. Jasně. Airstrike. Nebo napal. Já řekl si. A peska. Nic. Takhle. Popravil. Popravil ho, lol. Dost mu dal teďka. No, vede Čermis, tak ho musíme jmout. Do Čermise, já taky jdu do Čermise. Teď ho zabiju. Jsi kurvy, Veleš. A tak si první, že? Jako tak. No, je... dobrý, no. Kurvy. Že já zabijím si. Ty vole, skurvil! LOL. To mi bylo málo. LOL. No, ona jsem zmačkala, skočila, ty vole, nevyšlo. A ty, kde je nebezpečný oči. Lskivý. No, ta ovce, ona mám blbě skočila. No, tam musíš... Tak, další ovce. Kam se leket, LOL, kam polekíme. Polekíme až do Slovenska, nebo? Lol. Slavíš? Červi, no, nejde zabít. Nejde zabít, dvakrát ovce. Ale se jsem dal Slovenku. Teraz pojde Nifra. Teraz pojde, hele, no jasné. Můžeš restart, může? Já mu tam dám rakety do nitry. Černý, že enter teraz. No, to stalo se i debakli. Třeba ten Marvel úplně nesmysl, jak se vyhůl, LOL. To bylo... No, nevěděl, co hraje. To je silnější jak absin, to hulení pro něho. No. On říkal, že bude hrát a nehraje, tak on sekl se někde. No, on se sekl v prostoru, už časovém. LOL. No, ten čas mu se seká, no. A co tady teď vymyslí Čermis, no? Tady může zabít. Popka nebo cecka tou cigánku. A mi se nedostane na mě. Jasně, no. No, zatím vypadá, že Čermis hraje. Víme, že už několikrát má tituly, tady když mu to podařilo. Krávy, konec. Jo, prčí, co jsi zabezpíval. A u sebe. LOL. To ukončilo. On dal, měl se dát jenom jednu. Zabil sám sebe. Ventilátor ještě žije. Ventilátor ještě žije. Otočíš se, no. Mece už nežijou vůbec ventilátory. Se prostě netočí. A nás dotočili už, no. A by takový vedro, že tam nežijou ventilátory. Ano, fakt to už se učil, no. Borovička už jde vidět, že trénuje. Včera se napíl, no. To znám dřív, víš co. Píči. Vyjebané lano, skurvené. Slovenské lano, no. Slovenské lano. Já myslím, že to je úplně stejné lano jako české. Jo, jo. stejně kvalitní, no. Československé lano. Třeba prčí, no. Tak kdyby se pusklo, aby zhůčel v hlubu. Zhůčel. Bedna, no. Zhůčit. Bude tam donky. Nebo váza, kterou Čermis odmítá. Odmítá vázu. Já ji tam, já právě super, když ji najdeš v těch bednách. Ne, to piči! Zapli hru a měli jste úplně špatný. LOL! Tybe, tak to je frajer. LOL! Co to bylo? Skočil do vody, tybe. Piče. Zmatky, slovenské. Už ty vidím, že mám pár sekund, už skoro vím pičoviny. Jasně. To. Udlo, ty nám vůbec nezajebeš teda, že? Já ne, asi uvidíme, co udělám. Takže je ver červí stále, no. Velké dženky. Já zkusím zabít víc červu, jestli budeš pojedu vůbec. Ale vede Čermis, no. Ty
Já zkusím něco, zkusím... Krátké lano. Já zkusím něco udělat potom, no. A koho tady popravíme? Počkat, můžeme na rakety... Celkem rakety by nebyly moc dobrý, no, tak tady asi šůl se zabijeme jenom, no. Já mu to zítra řeknu. Já mu to vyřík, ty koho. Já zítra uvidím, tak já mu to řeknu. Počkat, a tady... Zákrtakce, nejasné. A ty rakety by nebyly účinné, právě ten má čermis hodně životů, to by mu bral padat, to je k ničemu, no, tak... Jemný shotgun. Dohromady. LOL, to není voda? Jo, to jsem čekal, není. Co to bylo? LOL, já jsem čekal voda. Já nejsem pochtivej. Co to bylo? Chyba. Omyl? Omyl. Nohavica. Asi už... A jsme píči pudlo. Asi no. Ale mere čermis, tak ho nemusí, jo. Jsme píči buď Emilia, nebo... No by my dvě, alebo... Já vedu o pár místo. Asi jo, no. Asi už konec, no. A bude šermíc, no, záleží. Nebude lítos, dorazí. Záleží, že nevím, co chce. Na koho chce jít. Jenom jí, co chce, no, nebudu, jako... Musí rozhodnout počer, že by zabíl vítěze. Že on, když ho zabije, tak bude vést, no. Oh. To je chytrán. Je home run. A ne, to nabídá, to jsem věděl. Já jsem to nečekal, jsem to věděl, bohužel, nebo už... No, ale zkusil. Je, ty vole, aha. Tak to je peček, ne? Tohle je pečínka. Pudlo, bolo mi s tebou cťou byť vedľa tebe. Tak, a přitom experience hral tak dobře, že? Předtím přesně. No, to je dynamit, nebo haleluja. Ježiš, toto je pičko. No, to je nádhera. Letí? Jasně. Letí všetko, letí. Letí. Tam to letí. LOL. Dobrý, no. Tyba přímo do gíry, jako pivko. A šermis poslední náhle. Mě ho líto už. Já taky, my taky. Počkej, ještě Nifar pojde dole. Ještě tam Nifar. Taky mě líto už. Líto, no. Ale to byl vrchol ten tak, Florian, to byl vrchol. No, já jsem první, LOL. První, no. Poslední, LOL. Ty potom jedeme zase, no, jo. Poměr LOL, já mám dva červy LOL. To je jebana hra, kakos, to je moc. Toto, tady se to přelíbá ty kokos, jak přesýpací ogenem. A ještě má dva červy šermis. Dva červy šermis, no. Pavel Bobek, má najvíc HP 170. No, ten tam je nějaký nebezpečný. Pochva? Zabij ho. Jasně, to je po nás. Ne, přežilý, to bylo slabé. To oslame. Jo, dobrý, jasný. Markus, pojď. Vrchol, ten tam Florian do vody, no. Jo, Markus, pojď. Buk. Ty vole, tady vede malý, vede Slovakia najednou. Lol, já jsem ho tam ušetřil. No tak ušetřil. Téma ušetřili. Čert vedl, tak no. A ty kdyby to vyhrál lol malý na poprvé, to by bylo vrchol. Na první krát by bylo vrchol. Jako Florian. No, já tak vypadnu nejspíš, jestli nepůjde nakupovat čermis. A nebo půjde po idem si pro teba. Po teba. Alebo je Marušu. Co robí? Jako já bych věděl, jak Marušu zabít, no to je jednoduchý, jo. Banji! Rozhodl jste Šimona? Ono zabije, jak asi dobré místo, no. Vyřadí ho! Baseballko, jasné. Má děti, ahoj. Tyhle. LOL, oči. Vyřadil Šimona, vyřadil. LOL. Bezcitně. Je mi to líto, ale otec skončí první. Cerky, LOL, tam hrůz. Cerky. Tady má čas na cerky. A kde mrnu ten banán? Kdo z koho teď, no? Oho, je mi balík. Taky, použil. Lol, pokom půjde, ale. Ty vole, to malem nestihl. Ty vole, dobře. Na povade, no, ty dvě bedny si pobere, no, tak chybne. Věří v bedny? Věří v tuto magii beden. Jo, Bobka jde popravit. Že by další vypadl? Ale šopr, přesně jedna kočí. Lol, bestie bestie dneska. Bestie, lol. Bestie, no. Ten byl nebezpečnější s hápečkami. Další pryč. Co mám dělat, ty vole? A ty už. Buk. Můžeš mě zabít, no.
No ale vede, vede někdo jiný, no. No vede Slovensko, ale. Já nevím, kdo vede. Cíbe? Ne, vůbec. Tchoř. Tchoř? Tchoř. Radku, dáme si finále, my dva. Cože? Dáme si finále? To mluví, lol. No, to potom, se uvidí je... no. Tak to potom musí zabít tekač někoho jinýho, ale Arkan. Já půjdu po Angelovi, asi nebo víme, že je velký stejně. Hráč. Že se zabít? Já, tak, ale já nevedu. Ty jak chceš, no. No já nemám moc život. Nevedeš, ale tam ty dva jsou až na druhé straně, víš co. Jasně, tam se... Tebě má blíž, víš co. No, to já jsem na smrt. Ještě, nemáš ho jak zabít ještě na jeden kraj, podle mě. 117 má dost HP, to ještě prežije. No záleží, to má. Vody, jedině kdyby padlo do vody, no. No musí o mě trefit do vody, no. No, jedině do vody, tak hej. Pobyt, ale... Jinak mi tebi tam mohl stavit. Aha, tak to je... Pomeň. Už, ty vole. To je jasné. Ty vole. Ty vole, ty jsi měl navíc. Tak to hustý, ty vole. Ty vole, jak jsi. Peníze měl navíc. Tak. To umíme teďka, no. A nemá to. Jsi měl navíc bedně, aha. A škoda, do vody, že škoda, že letěl. No, teď zabijeme ventilátora, lol, a pak budeme nejde na jedno. No. Ne, vlastně no, ty máš ještě dva, lol, Borovička má dobrou pozici. Máš ještě, no. Takže když zabijeme ventilátora, tak pak jdem si, pak si půjde pro tebe, no, jak to má napsáno. Černiši, já jsem přišel měry, já jsem již neoblížil nikomu. Lol, zas utrbil. No tak já jsem nevedl, ale to je jedno. No, ale ten už je jedno to vedeng, že? No, jo, byl jsi jasně, byl jsi nejblíž takhle já. To je jedno. No, ale byl nejsilnější hráč, že? Co tam má? Dobrý, do donky. No, zemětřesení Armageddon. Dávo, nemíš podle mě. No uvidíme, co má, tak ty to použije, ne? Směje se tomu. Ale plný tašky. Donky nebo Armageddoně, nebo šíp strike ještě? Ale na to. Oh! Ježiš, to je piči. Oh. Kde je malík, Ne, Šulc vlastně. No, Šulc je schovanej. A Bůh ještě žije. Lol, Bůh. Ještě žije Bůh, kurva Bůh. To je nejmožné. Jede za Bůh zabít, to je fajzlu. Lol, ty vyhraješ ještě, jestli lol, Bůh. Konec, Bůh. Čo ti jebe? Lol, Bůh. Ten Armageddon si neviděl. To není možné. Bůh! Bůh vyhraje! To je smůla pro červí se. Černíš, toto jsi chcel? Toto jsi chcel? Tak? Počkej hele, počkej. No co dělá, vole? Ticho, ať zahraje jak umí. Já presně nevím, co bych spravil teraz. Úplně jednoduché. Lol, že Bůh, to tady je fakt legenda. Hej, a ver tomu, že to vyhrá. Já jsem nečekal, že tam vydrží, on byl na otevřeném prostranství a stejně nedostal. Kdo je to Bůh, on to sám tu hovorí teraz na Skype, či ne? To je on, ale... Ale počkej, ale je s námi na Skype? Buk. Jo, je. Siler, konec. No jasné, no to je jasné. Bůh, zakončení. No, no. Vrchol. LOL, štěstí. Bůh. To se není možné, Bůh. Ale mám to, že aspoň něco. Bůh skurvený. To je vrchol, Bůh. Dobrá hra. Šílená. Tak to bylo psycho, on tam fakt chytil Armageddon. Armageddon, ale Bůh, Bůh